Vrtání je obtížné, hlučné a v nájemních bytech často zakázané. Navíc po vrtání zůstávají díry a další nepěkné stopy. Ale jde to i jinak. Výrobky řady Powerlock od firmy Venco připevníte jednoduše a bez vrtání. Powerlock je inovační lepící systém, který je možné jednoduše připevnit ke zdi a v případě potřeby odstranit bez zanechání stop. Zdokonalte svou koupelnu bez vrtání a bez nářadí. Například prostorově úsporným držákem na vysoušeč vlasů, elegantním držákem kelímku na zubní kartáčky, držákem na ručníky, nebo také praktickou odkládací poličkou. Powerlock vás nesklame, naopak vás mile překvapí svou extrémně dobrou přilnavostí k podkladu. Výrobky ze série Powerlock vynikají svým elegantním designem a lehkou montáží. Úchytku Powerlock přichyťte na stěnu po odstranění ochranné lepící folie z její zadní strany. Na tubu připevněte adaptér, který vám zaručí cílený a čistý průběh lepení. Horním otvorem do úchytky aplikujte speciální lepidlo až do doby, než hmota vystoupí spodním otvorem. Po důkladném zaschnutí zpravidla již po 24 hodinách na úchytku připevněte příslušný nástavec a Powerlock je připraven na zavěšení vámi vybraného výrobku. V případě potřeby můžete Powerlock jednoduše odstranit bez zanechání stop. Upravte si svou koupelnu podle svých představ pomocí řady doplňků Powerlock. Pro vlhká místa nabízí Venco speciální kolekci z ušlechtilé nerezové oceli. Výrobky, které se připevňují pomocí 2 úchytek, lze montovat jednoduše a bez měření. Je jedno, co chcete připevnit. Systém Powerlock drží spolehlivě a extrémně dobře na každém povrchu. Praktická a elegantní koupelna jednoduše se systémem Powerlock od firmy Venco. Venco, prostě lepší nápady.